Zdravím všechny u dnešního videa a v dnešním videu vám řeknu pár věcí, které mě štvou a zároveň je fakt nesnáším. Jinak ano, jsem nemocná, takže doufám, že vám to nebude až tak vadit a omlouvám se za můj hlas, ale nechtěla jsem, aby video nevyšlo třeba nejméně 3 týdny, takže to budete muset přežít. Já jsem poměrně negativní člověk a k hodně věcem mám celkem negativní přístup, i když třeba ve videích nebo na sociálních sítích to není až tak moc vidět, protože z mého života nevidíte opravdu úplně všechno. V mých videích se vám snažím předávat především tu pozitivnější energii a náladu, ale myslím si, že určitě není špatné se občas pobavit o něčem negativním a právě proto jsem si vybrala toto video a sepsala jsem si právě pár bodů, které mě štvou a zároveň je právě úplně jako nemusím. Stejně asi každý, ale není vždy úplně happy a ne všechno se mu úplně líbí nebo je s tím úplně spokojený. Ještě předtím, než se vrhneme na samotné video, tak vám tady chci připomenout jednu věc a to je YouTubering, na kterém letos budu jako jeden z hlavních hostů. Budu tam mít i vlastní program, zónu a já budu strašně moc ráda, pokud se chystáte jít na YouTubering, když si vstupenku koupíte přes moje jméno, protože tím podpoříte právě můj program, zónu a já zároveň budu vědět, na kolik z vás se budu moc těšit, takže dole popisku máte odkaz a kupujte vstupenky, ať se vidíme na YouTuberingu. Určitě mi do komentářů do komunity napište nějaké věci, klidně i v bodech, které vás štvou a které nesnášíte. Ráda si to pročtu a můžete mi klidně napsat i třeba na Instagram do directu. No a my jdeme hnedka na první věc. Už několikrát jsem myslela, především když jsem jezdila do různých kroužků nebo na tréninky, že jsem čekala na autobus na zastávce a přišel random člověk a místo toho, aby si stoupil vedle mě nebo klidně i kus ode mě, tak si stoupil přímo přede mě. Upřímně mi bylo blbé si stoupnout přímo před někoho a dělat, že ho asi jako úplně nevidím a prostě si veselé čekat na autobus nebo na tramvaj nebo na cokoliv, i když na té zastávce je spoustu místa. Většinou se mi to stává u starších lidí, ale už několikrát i u dospělých, takže nechápu absolutně jejich myšlení a nevím, jestli mě jako nevidí nebo jako co, ale mě je to celkem nepříjemné a nevím, jak by se cítili oni, kdybych si prostě stoupla přímo před ně. Přesuneme se i do trochu školního prostředí, protože tam je spousta věcí, které mě samozřejmě štvou, přece jenom škola sama o sobě asi není úplně nejlepší místo, ale mám tady jednu věc. Nedávno bylo pololetí a samozřejmě hrozně moc lidí si opravuje známky, nebo třeba mají v předmětu nějakém nerozhodně tu známku, nebo dohání testy kvůli tomu, že třeba nebyli úplně ve škole, nebo nenapsali nějakou písemku a podobně. To je samozřejmě v pořádku. Ale nechápu spíš učitele, kteří dohání známky, protože nemají dostatek známek u nás jako žáků, aby nás vlastně mohli hodnotit, takže není chyba na naší straně, ale na straně těch učitelů. Protože když máte například jeden předmět dvakrát týdně, tak musíte mít určitý počet známek, aby vlastně jste mohli mít to vysvědčení, aby se třeba neměli nehodnoceno. Takže před pololetím nejenom, že si musíte opravit třeba známku nebo dopsat i ty, které jste třeba nepsali, ale musíte především dopsat ty, které ani vlastně učitelé nestihli za to celé pololetí a máte 1 350 000 testů ještě předtím, než se vlastně uzavírají známky. Tohle opravdu nechápu a ještě k tomu já jsem v 9. třídě a samozřejmě přijímačky, učení na přijímačky a podobně, já už teda mám po talentovkách, kam jsem se teda úspěšně na tu školu dostala a o tom určitě udělám ještě nějaké video přímo tady na YouTube zaměřené na to, jak všechno probíhalo, ale o tom až v nějakém jiném videu, každopádně určitě nechci si stěžovat na to, že bych se musela učit a že prostě nehodlám psát testy a podobně, ale je docela blbý, když vám učitelé prostě dají přírodopis, chemii, dějepis, fyziku a já nevím co dalšího na jeden týden a prostě napište si to a je nám úplně jedno, co vlastně z toho dostanete, protože je to jenom na vás, jestli se naučíte nebo ne. Takže to je docela naštveno. Dál tady mám docela klasickou věc, která naštve snad asi úplně každého, ale moje dveře od pokoje jsou neustále zavřené. Fakt jako, dejme tomu non-stop. Nemám ráda, když prostě nejsou zavřené dveře a mám ráda takový ten svůj klid tady, takže moje dveře prostě musí být zavřené. A když někdo přijde, například brácha, mamka nebo taťka a chce si s váma třeba popovídat nebo vám něco oznámit, cokoliv a zapomene zavřít dveře, tak to je ten snad nejhorší pocit. Neříkám, že jsem bráchovi nikdy nezapomněla zavřít dveře, když zrovna hrál Fortnite nebo CSko, ale když to všichni ví, že moje dveře prostě musí být zavřené, tak je to fakt špatný. Tady je teda další věc, že bych nemusela být tak líná a prostě se zvednout a zavřít ty dveře, ale pšt,
Přesuneme se k tomu, když si třeba vybírám nějakou věc v obchodě. Já absolutně nemám ráda, když si jdu koupit nějakou věc do obchodu a někdo mi kecá do mého rozhodnutí. Ať už třeba tím, jakou si tu věc mám koupit, nebo jaký typ, nebo co je na tom strašně super a co vlastně jako je dobrý. Takže mi celkem vadí, když ke mně přijde nějaká prodavačka a i když jí řeknu, že nepotřebuji pomoc, tak mi tu věc, kterou si chci koupit, například třeba řasenku, vychválí, popíše, co je na tom dobrýho a že bych si mohla koupit ještě nějakou další věc a že prostě, když si koupím to a to, tak to bude úplně super, že budu mít výhodnou cenu a podobně. Já vím, že ti lidi to mají jako práci a zkrátka chtějí prodat tu věc, ale sakra, já si chci prostě vybrat sama a nechci, aby mi do toho někdo kecal a prostě vím, co si chci koupit a vím třeba jakou a pokud se toho daného prodavače nebo prodavačky prostě nezeptám, tak ať ke mně nechodí. Jinak nechci, aby tohle video nějak vyznělo namyšleně, arrogantně nebo cokoliv podobného. Jenom vám tady chci zkrátka říct, co mě opravdu štve, nebaví a co fakt nemám ráda. Je možné, že někdo tohle také dělá, ale když si normálně píšete třeba SMSky s někým, nebo si píšete přes Messenger, Instagram nebo kdekoliv, tak někteří dělají to, že každou větu, nejlépe každé slovo rozdělují do další a další zprávy. Takže když vám ten dotyčný napíše, tak máte zaspamovaný celý mobil a máte nejméně 50 zpráv od jednoho člověka. Přitom vy víte, že těch milion slov šlo napsat normálně do jedné zprávy a bylo by to všechno OK. Ale ne, ten někdo to musí napsat prostě takhle a je s tím asi úplně naprosto spokojený a úplně mu nevadí, že tomu druhému mobil potom cinká a má tam strašně moc nových upozornění. Takže tohle úplně nechápu a pokud mi budete psát, tak mi to napište prosím do míní zpráv a aby ty zprávy byly obsáhlejší. Neříkám, že někomu nepíšu více zpráv, ale napíšu to třeba do jedné, než každou větu nebo nejlépe slovo rozdělovat do další a další. Tahle věc, nebo to, co teďka právě řeknu, nechci, aby se úplně někoho dotkla. Každopádně znám spoustu takových lidí a úplně tohle chování nemusím, neuznávám a když se na toho člověka třeba dívám, nebo poslouchám, nebo cokoliv, tak mi to přijde docela trapné za něho. Ani nechci, aby tohle vyznělo, že si hraju na nějakou dospělou, jen prostě tohle chování neuznávám. A that's all. Tohle vidím spíš na holkách a hodně lidí takových znám. Prostě hýlňají se každé blbosti, nebo řechtají se každé blbosti, řeší úplně každého kluka, kterého vidí, kterého potkají a na svůj věk dělají, dejme tomu, špatné věci, které by ve svém věku ani dělat neměli a potom si myslí, jak jsou strašně zajímavé. Jako takhle, ať si dělá, kdo chce, co chce a ať se chová, kdo chce, jak chce. Nechci nikomu kecat do života, ale z pohledu ostatních to může vyznít tohle chování docela trapně a rozhodně tihle lidi nejsou něčím zajímaví. Samozřejmě je to čistě můj názor a každý na to může mít jakýkoliv jiný, ale já takhle dopadnout asi úplně nechci. Další věc určitě hodně z vás zná a někomu to nedělá problém, jenom mě to asi trošku vadí. Když třeba jste po tělocviku a někdo k vám přijde, Terry, můžeš mi dát prosím napít? Nebo o velké přestávce, máš jídlo? Můžu si vzít od tebe kousek rohlíku? Můžu si vzít od tebe kousek jabka? Hej, je to moje svačina a moje pití a já mám třeba hlad. Nechráním si svačinu jako takhle, nebo pití, že já nevím, si držím tady úplně, že nikomu nikdy jsem nedala jako nějaký rajčátko nebo jablíčko nebo podobně. Ale když se vám potom ozve ještě dalších 5 lidí, kteří by chtěli třeba taky kousek svačiny, nebo že by chtěli napít, tak to není úplně příjemný. Já se nerada dělím o svoje pití a určitě nechodím k někomu a neříkám mu, hej kámo, dáš mi prosím napít? Dáme se ještě poslední věc, samozřejmě těch věcí je spousta, ale asi by se to úplně nevlezlo do jednoho videa, takže pokud byste měli zájem ještě o druhý díl, tak mi třeba napište a možná někdo budou se zase něco sepíšu a zase vám tady něco povím. No, když si s někým povídáte a rozebíráte třeba nějakou věc, nebo povídáte někomu nějakou historku, nebo něco, co jste zažili, a ten druhý dělá, že vás jako poslouchá a třeba vám jenom kýve hlavou nebo říká, jo, super, dobrý. A jak skončíte, tak si milé úplně o něčem jiným a vlastně zjistíte, že skoro vůbec neposlouchal a rozebírá si úplně něco svého, úplně nic k tématu. Toto se mi stává celkem často a vy potom vidíte ten úplně nezájem a to, že vlastně ten druhý vás vůbec nevnímal a není to úplně nejlepší, no. Víc k tomu asi nemám co říct. My jsme u konce videa, já doufám, že jste se dneska se mnou taky trošičku naštvali a doufám, že se vám dnešní video líbilo, budu strašně moc ráda za každý like, v koment v komunitě, odběr nebo třeba i sdílení tohoto videa. Když tak v popisu videa máte i odkaz pro zakoupení mého merče a pokud máte už něco z mého merče doma, tak určitě můžete postovat fotečky na svůj Instagram a označovat ještě který sa merč. Já si všechny fotky projíždím, lajkuju a pokud sledujete na Instagramu, tak víte, že i někdy sdílím na Insta Stories. Mějte se krásně, uvidíme se u dalšího videa. A ahoj!